Tf, no nic. Ahoj lidi, tady a tamhle je Vova a vítejte u další prozkoumávačky. Dneska navštívíme tuto opuštěnou, hodně rozpadlou vilu za náma a stal se tady prej takový hrůzný čin, že nevěsta zavraždila svého ženicha a prý tam teď jejich duchové straší. Jsme zvědaví, jestli nějaký strašidla potkáme a lajkujte tohle video a jdem dovnitř. Krásu, tady normálně takhle přístup. Hustý. Jsi našla schody? No jasně. Ahoj lidi, tady je Vova a vítejte u další prozkoumovačky. Uj, ty krásu, to vypadá hodně cool. Tamhle to vypadá jako kadibudka, ale to nebude kadibouda. Mě zajímá, ty vole, hej kámo, co to je? Kanalizace? Je kadibé. Tam žije tam Šrek. To asi ne, kámo. Rozkoumáme nejdřív okolí. No, podíváme se, jak to tady vypadá. A vidíš třeba, co bylo tady? Je to takový dřevěný. Myslel jsem, že tady byla kadí srací bouda. Tady je zadní asi vchod. Což tak jakože chápu. Tohle je hodně zajímavý, teda pozemek ve stráni. Oh shit. Tak to jsem nevěděl, že má takovouhle střechu. Cože? Co kdybychom šli nestandardně dovnitř a půjdeme tahle? Proč bychom to dělali? Proč bychom lezli takovou dírou? Všichni očekává, že my půjdeme hlavním vchodem, ale my půjdeme dírou. Tady je zadní vchod, tak může být zadním vchodem. Asi tam bude pršet. Asi tam zatéká občas, když prší. Cože? Ty krása. Hustý. Hele, líbí se mi tady to schodiště a takhle to zábradlí jakoby kolem z těch zdí. Tu vilku si možná koupím. Jo. No. Tak já se stavím na návštěvu. Tak jo. A nemusíš klepat, bude otevřeno. Jak se tady je napsáno? Ne, to znamená smrt anglicky. Tak tam nejdem. No. Jdi první. Běž první. Já nejdu. Strašidelný to tady je, kámo. Fuj. Wow. Hustý. Zbytek dveří. Podlaha, kámo, tady byla dřevěná. Byla. Byla. Hezký výhled na koleje. Hezký výhled na město. A na stromy. Pomalu snejk si. Co to bylo? Hej kámo, čum, já mluvím o tom, že na nás může něco spadnout a tady už se to blíží, tady už vyloženě čeká na někoho, až to takhle na něj spadne. Wow, crazy. Já bejt duch, tak tohle na někoho takhle schodím. Jdem prozkoumat všechny místnosti, pak dám, ježiš, kam pozor. Wow, cože, to si děláš srandu. No tak tohle je hodně awesome. Awesome? Jo, a vesome. Já furt slyším nějaký zvuk, jak kdyby tam někdo byl. Tady nikdo... Poši? Ne! Proč to děláš? Kámo, ty to celý spadne. To dělají vždycky v hororech. Ale my nejsme v hororech. Ne, kašli na to. Fakt na to kašli, kámo. No, vidíš, co jsi udělal. No, měl jsi to zapotřebí? Já se fakt bojím, ale že se to na nás zbortí. Neskákej tady. Cože? Tady našel autíčko. Tak ho dám se. Nechám ho tu. Jo. Ty vole. Zajímavé. Co to? Slyšel jsi to? No, tak prej tady straší, kámo. A nikdo tam není. Běžte tam podívat, běžte. Vladimír. Vova. Tady jsi, co děláš? Nic, jenom se mi nepovedlo se schovat, abych tě ustrašil. To jsem rád. Nic tady nevidím, ne? Ty cihly padaj. To vede do podzemí.
Cože? Ty jsi chtěl tou letírou vlastně vlíst sem? Jo. Co? A to vede někam dolů. Ne, asi může tam. Kámo, co to tady je nasypaný? Aha. Aha. OK. Asi vím. Ty vole, tady někdo nechal boty prostě. Hej, ale to není dobrý znamení. Vova, pokud jsou tady boty, tak k ním patří nějaký člověk. Asi utek. No. A nechal boty, protože se vylekal. Jo. Takže tady fakt straší. Vysvětli mi, jak může spadnout tohle ze schodu. Vždyť to je betonový. Ale podívej se. Co? Pojď. Do Narnie. Ale jdeš první. Tak nebo jdeme se podívat nahoru, jdu v bezpečí a toho necháme na konec. Ne, mě to zajímá, já jdu první. Jo? Já jsem se naučil se nebát na proskoumávačka. No od teď. No všechno je super, ale já pořád musím myslet na to, že tady byl člověk v botách a ty boty tady prostě nechal a zdrhnul. Víš, jak ho muselo něco vyděsit? Extrémně. Kámo, hej, ale to je psycho. Čum na tu botu zaraženou. Jo. Cože? Hustý. Co to kurva bylo? Buď tady padá něco, nebo je tady poltergeist? Hej, kámo, koukej. Tady to. To je ten vchod? To je ten vchod, jak jsi ho chtěl použít. Jo. Abychom sem vlezli. Jo. To bych nechtěl teda skákat. Ale já jsem našel kypříci prášek. Jako fakt? A je celý. Do pečiva. Co si děláš srandu? Tak to si beru domů. To stáně bude mít radost. Tohle vypadá novodobě. To je plastová židle. Ale co tady dělá? No, co je tam? Tam už nic není. To je peřina? Jo. A ta díra tam? A tady, ty krásu, co to je? Tady je bordelu. What the fuck? Co to je tohle? Proč se to tady fálí? Tady madrace, tady asi spali bezdomovci. To se měli fajn, když měli vílu. To jo, no. Tady se můžeme dostat normálně ven. Už jsem venku. Hele, ta bota nejde sundat z toho. Tak fakt to nejde, kámo. Já chci dovnitř. Zkus to. To fakt nejde. Ona je zaražená fakt hodně. To budeš mít špinavou bundu. Když vydechneš, tak... Když vydechneš, prej. Oh, jo, odsunul jsem to. To nic. Jak tam nic není? Prý tady nic není, a co ten kufr s vestou? Kufr s vestou. A různý zajímavý věc. Co je to? Kámo, ne. Magnetofon. Starej. Nějaký co? Stunt race. To nějaký autičko ovládalo s tím. Aha. Bez tak to bylo to, jak bylo na muži. To malý? Nevím, asi ne. Co to bylo? Já nevím, kámo. Slyšel jsi to taky? Jo. Jak kdyby někdo šeptal něco. Co to je za díru v těch dveřích? Ježiši! Co to byl ty? Hej, co je to furt za zvuk? Jdem nahoru, kámo. Já se bojím. Já to tady nedávám. Jo, čekám. Hej, teď konečně vyděsíme Vovu. Jsi normální? Konečně! Já jsem vylekal Vovu, jupi jo. Vždycky leká on mě a teď jsem se mu pomstil. Yes. No dobrý schody tohle. Cože? Pozor, máš tam díry, pokud jsi nevšiml. Já jsem celkem dost spocenej. Dívejte, já si ušel nějaký drát. Hej, no jo.
A nebo to je třeba od těch duchů. A nebo se... někdo poškrábal. Jo, jasně, klíčem, viď? Jo. Kámo, pozor tady. Aha. Tohle určitě někdo poškrábal klíčem od auta. A nebo prstem. Nechtem. Nechtem. No. Cože? Tak tohle je hodně hustá vila. Kámo. Je tu někdo? Hele, vůbec nikdo se neozývá. Jo, tak tam bych rozhodně nechodil. Tohle se může propadnout. Ty krávo, hej hochu, tamhle jsme stáli, tamhle jsme byli. Precízně. Chci dál hodit. Chceš zase skákat? Teď se mi nechce zimo, ale jinak by šlo. Jakože na tu traverzu skočit? Jo. To by šlo, no. A co v té místnosti, jdi tam, já se bojím, běž první. O, tady je balkůnek. Kámo, hej, pozor. Teď jsem si málem propíhl nohu. Čum. Tady jsou hřebíky. Já jsem na tenhle teď šláp. Na tenhle ten hřebík jsem teď šláp. A tady taky, čum. Otočíme to. No to si tomu teda pomohl. To je lepší. Je to lepší, než bylo. No. Pěkný. Cože? Cože? Tak to je styl. Tady jede prostě nákladní vlak teď pod náma. A podívej se na to město. Schválně, jestli lidi poznají, co to je za město. To smrdí. Poznají lidi, co to je za město, pište do komentů. Pište, jestli poznáte. Jdeme zpátky, no. Snad už nás tady nic nebude strašit. Tybo, teď jsem zase šláp na ten hřebík nějakej. Já musím koukat pod nohy. Kámo. Ty tam fakt chceš jít? Jo. Já, kámo, tak to je hodně bordelu. Věřím, že tady najdeš i další věci na pečení, než kepřící prášek. Já bych řekl, že jo. Že máš pravdu. Cože? Šuro. Fakt? Mám špinavou bundu? Tak sorry, no. A tohle je fakt svinčík. Ani u mě v pokoji není takovej bordel. Ani u Vovy v pokoji není takovej bordel. A to je co říct. A já jsem čistý, nekecej. Já mám vždycky pořádek. Jo. Jo, rohlíky normálně tady někdo má. Dáš si? Nedám. Tak nechci rohlíky, kámo. Dobrý. Jdeme asi dolů, tady je všechno. Prozkoumaný. Pořád ty zvuky nějaké divné. No mně se nezdá, ty vole, koukej na tu kapličku tady jenom, i to je takový zvláštní. Je z toho cítit taková zvláštní negativní energie. Vova, cítíš to taky? Jo. Takový jako zvláštní tady. Tady nejsou schody, oni jsou zasypaný bordelem. Ale zápach. Kámo, tohle podle mě neudělal žádný nehet. Tady máš své boty. Ukáž. Hej, pořád tady jsou, no jo. Nikam neodešli. Hej, já tady jsem si těch rukavic ani nevšim, že tady jsou vedle. Nepotřebuješ pracovní rukavice. Co to tady, jo. Co to je? Co je, kde jsou boty? Co? Ha! Jak se tam dostali? Kam zdráme? Tady fakt straší, oni nekecali. Co to bylo, kámo? To si dělají legraci! Tam dostali zimu. Já to nechápu! Schod. U kterých jsem neviděl dřív. Zdrhej a nekecej! Počkej, kámo! V noci tam nejdu někdy. V noci, ještě že jsme tam nebyli v noci, kámo! Doufáme, že se vám tohle video kolíbilo, pokud ano, dávejte lajky, dejte určitě odběr Vovovi na jeho YouTube kanál. Náš merch a tak dále dole v popisu. Jdeme pryč. Zas nějakou dobu a žádnou prozkoumávačku nepůjdu.